Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Překonávání jednotlivých výzev v mém životě se pro mě stalo, dá se říct, posedlostí. A právě o tom bude to dnešní video, protože jednu takovou výzvu jsem teďka dostal, takže jsem se k tomu postavil čelem a říkám, sakra, to si musím vyzkoušet. Jsem zvědavý, jak se to povede. Úplně upřímně vám o sobě můžu říct, že ujíždím na asijské kuchyni a obzvlášť na tradiční vietnamské polévce pho bo, nebo pho ho, neboli pho. Co mě na tom opravdu baví, tak je ta čerstvost těch surovin, ta křupová čerstvá zelenina, k tomu ten silný vývar, který je vlastně provoněný bylinkami a různým kořením, který vlastně my tady v Česku moc nepoužíváme do vývaru. K tomu ta kombinace těch nudlí, fantazie, jenom si na to pomyslím a už se mi zbíhají sliny. No a právě o tom bude to dnešní video, kde bych si chtěl tuto vietnamskou tradiční polévku připravit, tak jsem velice zvědavý, jestli se mi to vůbec povede, jestli dosáhnu těch chutí a těch vůní, co se linou z té vietnamské restaurace, když tam vejdu. Takže jdeme na to. A v průběhu videa si řekneme, jak jsem se k této výzvě dostal. Co je důležité ještě podotknout, takže tato tradiční vietnamská polévka je celosvětově velice oblíbená. Vaří se v mnoha variantách, ale ta nejznámější je z hodně silného hovězího vývaru. Do toho přijdou čerstvé bylinky, čerstvá zelenina, aby byla hezky křupavá, a k tomu rýžové čínské nudle. No a málem bych zapomněl na hovězí maso, které je na tenké plátky nakrájené. Jelikož jsem se nějakou dobu ve vietnamské komunitě pohyboval, tak mě vždycky zajímalo, co jedí, jak si to připravují, jaký suroviny používají a vůbec ta jejich kultura. A to mi vydrželo až dodnes, protože když jedu do jakýkoliv země, tak vždycky chci hnedka ochutnat ty jídla jejich a udělat si nějaký svůj názor na to, jestli mi to chutná, nechutná, jaký používají koření, bylinky. Prostě mě to baví. No ale dost bylo řečí, pojďme od toho, nebo se vůbec nedostaneme k samotnému receptu, protože já, jak se tady rozpovídám o jídle, tak to je na dlouhý lokty. Tak by řekl můj švagr, který už tady bohužel mezi náma není, jsou ale litány. Tak mám tady připravené 3 kousky badiánů, zhruba 10-12 kousků řebíčků, 1 celá skořice, tady máme pravou vietnamskou sůl, 1 bílá cibule, 1 červená cibule, citron, bílá paprika, červená paprika, zhruba 3 stroužky česneku, kousek zázvoru čerstvého, fenikl, taky čerstvý, může být i sušený. Mám tady 2 chili papričky, ty jsou teda hodně pálivé. Dále budu potřebovat klíčky mungo. Mám tady bambusové plátky v konzervě. Pepř. Tady mám morkové kosti a hovězí ohánky, zhruba 1,5 kg. A použil jsem kilo, je to falešná hovězí svíčková, je už uvařená, protože vývar jsem si zakládal včera, takže maso už mám hotové. Dále tady mám koriandr čerstvý a petrželku, krásně voní. No a nakonec tady mám pravé čínské rýžové nudle pho, které použiju přímo do polévky. Už jsem to tady dneska jednou zmiňoval, že základem této vynikající vietnamské polívky pho jsou kvalitní ingredience a hlavně čerstvé. Jako další kvalitní ingredience, kterou my v kuchyni moc nepoužíváme, tak je pravá čínská vlastně rybí omáčka, která je hodně silná a když si k ní přivoníte, tak to má fakt rády. Bych vám to trošičku přiblížil, tak je to jako 100 schnilejch, smradlavejch
ryb, který jste zapomněli ve špajzu a po roce jste je objevili. Ale nikdy bych nevěřil, že ta rybí omáčka tomu vývaru dodá takový šmrnc a tu chuť. Takže s tím opatrně, tam přijde jenom trošičku ty rybí omáčky. Jedna z dalších ingrediencí je pravá čínská omáčka, šriači. Je to pikantní chili omáčka, která nezbytně patří k vietnamské polévce pho a já si to bez ní nedokážu představit. Tak co bych vám určitě doporučil, tak nekupovat žádné náhražky, investujte do toho nějakou korunu, ono to není zas tak hrozný, a kupujte ty originální produkty, ty vietnamské nebo čínské, protože pokud chcete dosáhnout těch chutí a vůní, co teda mimochodem tady po tom bytě jsou cítit, tak toho dosáhnete jenom s kvalitníma produktama. Tak do hrnce dám trošičku oleje. Tak přidám zhruba 10-12 kousků hřebíčku, jednu z kořici, tak zhruba 3 kousky badiánů, 4 stroužky česneku, tak kousek zázvoru, samozřejmě čerstvého zázvoru, tak 2 menší bílé cibule, 1 červená. Jakmile máme olej rozpálený, tak tohle všechno tady orestujeme. Začíná to krásně vonět. Tak přidáme 1 bílou papriku, fenikl. Tak přidám trošičku vody. Tak teďka si přidáme morkové kosti. Zhruba takto kilo. Tak přidáme zhruba 0,5 kg hovězích oháněk. Jako poslední přidám zhruba kilo nebo 1,2 kg hovězího masa. Já jsem použil falešnou svíčkovou. Tak přidám zhruba 1 litr vody. Tak nakonec přidám trošičku rybí omáčky. Ale opravdu jenom trošičku, protože je opravdu silná. Tak uběhla zhruba hodinka a půl. Celý byt je krásně provoněný vietnamskou kuchyní, fakt to tady voní jako vietnamský restauraci. Teďka si otevřeme hrnec. No, pecka. Má teda úplně neskutečnou barvu ten vývar. A vytáhneme si hovězí maso. Protože hovězí maso chceme mít trošičku v takový pevnější konzistenci, aby se úplně nerozpadalo. Šlo dobře krájet na tenký plátky. To je barvička jako. Tak teďka tady mám připravenou vietnamskou sůl. Přidáme si tam zhruba 1 polévkovou lžíci. Tak dále si tam přidáme 1,5 polévkové lžíce rybí omáčky. Tak a nakonec 2 polévkové lžíce vietnamského cukru, tmavého. Tak přidám ještě trošičku vody. To je neskutečná vůně. Tak polévku znovu přiklopíme a necháme ji zhruba 8 až 10 hodin na nějaké nízké teplotě ještě pomaličku táhnout. Tak tady krásně vidíme, jak se maso úplně rozpadá. Tak všechno si to vyndáme takhle vedle na talíř, aby nám zůstal čistý vývar. Tak všichni to moc dobře známe, všichni to víme, prostě kde se dobře vaří,
Tam se co? Tam se daří, ale to jsem říct nechtěl. Tak chtěl jsem říct, že kde se dobře vaří, tak je vlastně cítit krásná, nádherná vůně toho jídla. A od včerejška, když jsem tuto vlastně polévku, tu vietnamskou polévku zakládal, tak je tady po celém bytě cítit hodně intenzivní vůně, která tady nikdy nebyla cítit. Myslím, že tady vaříme dost často, ale takovouhle vůni jsem tady ještě neměl. Opravdu ta směs těch bylinek a toho koření s tím vývarem udělala úplně něco neskutečného. Fakt nádherná vůně, já bych vám dal přivonět, ale bohužel to neucítíte. To musíte prostě vyzkoušet. Vývar je teda hodně silný, má hodně silnou tmavou barvu, takže si ho trošičku zředíme. Ještě ho ochutnám, já ho vlastně ani nechutnám. Takovýto vývar jsem ještě neměl, jako... Samozřejmě pokud si to děláte doma poctivě, tak takhle silnou polívku jsem nedostal ani ve vietnamské restauraci. Je teda hodně výrazná, hodně silná. Jak jsem říkal, trošičku ještě zředím, protože chci mít víc toho vývaru a myslím si, že je až moc silný, ale je výborný. Mohl bych to klidně dát hnedka takhle a začít to jíst. Samozřejmě to záleží na vás, pokud to nechcete ředit, tak to vůbec neřeďte, ale já samozřejmě toho vývaru chci mít víc a myslím si, že je natolik silný, že si zaslouží ještě trošičku říznout. Hlavně ho chci mít víc, aby mi samozřejmě zbylo na víc dnů, protože já prostě na tom ujíždím. A to jako, že říkám, že na tom ujíždím, tak ti myslím, že na tom opravdu hodně ujíždím, protože doma už mi říkají, jestli trošku se neměníme Vietnamce. Jo, ale mě to prostě chutná. Tak tohle to všechno jsme vybrali z vývaru, ještě si to maličko propasírujeme, přece to nevyhodíme a pobereme si maso z té ohánky. Tak vývar si naleju zpět do hrnce. Tak ještě si ho zředím. Tak tento silný vývar, který jsem si zředil, přivedu k varu a nechám ho ještě provařit. Tak jak jsem říkal, tak tuhle tu parádu tady ještě trošičku propasíruju. Samozřejmě tohleto, co nám tady okapalo z té zeleniny a z toho masa, tak to tam nalevu nazpátek, protože nesmí přijít ani kapka na zmar. Tak do vývaru přidám ještě půl žice soli, pepř skvělý. Tak to libové maso, takhle z té ohánky, to si oberu. Tak pokud si budete tuto vynikající vietnamskou polévku pho připravovat a použijete hovězí ohánky, které jsou mimochodem trošičku tučnější, tak na povrchu toho výborného voňavého vývaru se vám objeví taková silnější vrstva tuku. A samozřejmě záleží na vás, jestli si ji tam necháte a sníte to i s tím tukem, ale já ten tuk sbírám. Trošičku si tam nechám, ale částečně ho seberu, protože já se snažím schodit z břicho, takže úplně ten tuk do sebe nepotřebuji dostat. Ale určitě ho nevyhazuju. Dávám si ho zvlášť do skleničky a použiju ho při nějakém jiném vaření. A mimochodem to dává smysl, ne? Proč bych měl kupovat nějaký tuk, když budu mít tento? No a je to, jak říkám. S vařením je to jak s ženskou. Je potřeba si s tím pohrát a nikam nespěchat. Sebral jsem tady zhruba dobrý dvě deci tuku. Nechám si to stranou, on to krásně stuhne a postupně si to budu přidávat do dalších jídel. Mimochodem ten tuk je tak provoněný tím kořením, že těm ostatním jídlům dodá trošičku jiný rozměr. Možná si kladete otázku, co jsem udělal s tou směsí, kterou jsem si tady propasíroval, tak mám ji tady zvlášť. Je tady ve sklenice. No to nevypadá úplně vábně, ale krásně to voní, je to chutná výborně. Samozřejmě to do vývaru přidávat nebudu. Nechávám si to taky zvlášť, až budu něco vařit teď v blízké době, zítra, tak si to určitě do toho přidám jako základ. Do vývaru to nedávám z jednoho prostého důvodu, protože tento vývar nebo tato vietnamská polévka by měla být krásně čirá, průhledný, průzračný, silný, domácí vietnamský vývar. A pokud bychom tam dali tuhle tu propasírovanou pastu, tak samozřejmě celý vývar by se nám zakalil. Ono by se nic nestalo, ono by to bylo možná o chlup ještě lepší, možná stejný, ale byl by zakalený vývar, což podle vietnamské tradice nemá prej být.
Tady je krásně vidět, že jsem všechen ten tuk nesebral, že jsem tam určitě nějaký nechal. Ale určitě to není tak silná vrstva a tohle to už je OK. Tak úplně upřímně jsem zvědavej, co z toho dneska vypadne. Myslím si, že to dopadne dobře, protože podle vůní a chutí se z toho rýsuje velmi slušné pho. Tak musím se tady přiznat, protože ačkoliv tuhle tu vietnamskou polévku miluji, tak jsem ji nikdy nedělal. Vždycky jsem si došel do vietnamské restaurace a tam jsem byl vždycky spokojený. Až nedávno, když jsem byl někde se synem, tak mě vzal do nějaké restaurace, kam chodí s klukama a byla to samozřejmě nějaká vietnamská restaurace. Takže jsem si objednal pho a musím říct, to, co mi donesli, tak jako bylo opravdu pláči, to byla ostuda všech Vietnamců asi, jo, protože to pho ani nebylo, byla to šedá, zakalená voda napíněná, v tom se válelo pár šedivých kousků masa, který fakt jako nevypadaly dobře. Šítil jsem se to dát do pusy, jako ty nudle teda samozřejmě tam taky nebyly, ty, co tam mají bej. No bylo to děs, takže jsem z toho vyjet vyloženě jenom ty nudle a nechal jsem to tam. Raději jsem to ani nenatáčel. Tebe zase někdy poslechnu, ty vole, s tebou to spolu na jídlo. Dal jsem si fobo, který miluju. A co jsem tady dostal? Tak jsem si to normálně bál jíst. Něco hroznýho prostě. V tu chvíli jsem si řekl, jo, zkusím si to uvařit doma. Nevěřím, že by to bylo tak těžký. Samozřejmě je s tím práce, ale pokud jdu do čínské restaurace a chci si dát jejich jídlo, tak si myslím, že by v žádný případě nemělo vypadat tak, jak jsem ho dostal já. Protože když to zvládnu já tady, tak Vietnamec to musí zvládnout přece levou zadní. No ale tak to je i u nás. Jsou samozřejmě dobré restaurace a jsou špatné restaurace, takže se není čemu divit. Tak teďka si tady připravím čerstvé ingredience, které přijdou na vrch polévky. Mám tady najemno nakrájenou bílou papriku, tady mám trošičku feniklu, tady jsou bambusové výhonky, tak dále budeme potřebovat půlka citronu, tak pálivé feferonky, tak najemno nakrájenou červenou papriku, tak dále si nakrájíme jarní cibulku, kousek červené cibule, nakládané klíčky mungo, ty samozřejmě tam taky nesmí chybět. No a samozřejmě polévce nesmí chybět na tenko nakrájené hovězí maso. Mezitím, než jsem si tady připravil ingredience do polévky, se nám začala vařit voda, která je osolená a do ní takhle dáme čínské nudle, rýžové, necháme je 3 minuty vařit. Tady si připravím misu se studenou vodou. A po 3 minutách, kdy máme nudle spařené, si je zde schladíme. Tak připravíme si misku, tak do spod si dám takhle obrané maso z té hovězí oháňky, tak navrch si dám lehce ohřáté nudle, tak a zaleju to tím výborným vývarem. Tak navrch si naskládáme čerstvou zeleninu, hovězí maso. Tak, klíčky mungo, trošičku jarní cibulky, nesmíme zapomenout na bambusové výhonky, trošku feniklu, tak červenou cibulku, ještě hovězí maso. No a samozřejmě nesmíme zapomenout na čerstvou petrželku a koriandr.
Tak, máme připraveno. Této tradiční vietnamské polévce se podává čerstvě nakrájená feferonka pálivá a citron. No, nevypadá to skvěle. Říká se, že samochvála smrdí. Ale tohle... neskutečně voní. Jdeme to ochutnat. Já si přidám ještě feferonky. Tak přidáme citronovou šťávu. Trošičku chiriáči omáčky. Promícháme. Tak úplně se mi zbíhají sliny. Těším se, až strčím první sousto do pusy. Kdo tohle to ochutná, tak tomu totálně propadne. Jednoznačně vynikající. To je prostě moje srdeční záležitost. Ta kombinace toho silného vývaru, té čerstvé zeleniny, té pikantnosti, těch chili papriček, výtečný. Já vám doporučuji, abyste si tento recept na vietnamské pho vyzkoušeli a určitě mi napište, jak chutnalo vám. Já vám děkuji za vaši pozornost a těším se na vás u mého dalšího videa. Mějte se fajn. Já si k tomu jdu sednout, tady nestojím jak idiot.